Počkej. Jestli máte na Pokeci číslo, tak mu tohle ukaž. Tohle si myslím. Pokud se mám na prvním místě, pak je Fisy, pak je Super dvojka. A já mám Pandička útočí. Ahoj. Takže se mi... No jasně, na to si hraješ. No, jako táborový vedoucí jen dělám svoji práci. Pandička. Tento displej se potkali mám před očima. Ty momenty a sekundy s tebou trvaly věčně. Takže tam máš si něco ukázat. Dívejte. Mám ještě kalhoty ze školy. A za minutu, za sekundu si převlaču. A vidíte, už jsem převlačená. Ani to netrvalo sekundu, ale mini sekundičku. Jmenuji se Markéta Barčková. Začal jsem si hledat společnost, s někým jsem se seznámil na netu. To si o tom myslíš, ale dneska se poprvé setkáme a proto už musíš jít. Ne, nesmíš vidět, nemá tušení, že mám nepřítele, to nemám čas. Můžeš hrát domácí zvířátko, jsi schopný se chovat jako nemyslící zvíře? Ahoj, hledám štrudlma na 442-7. Ty jsi roztomilý. Tak co budeme dnes večer? Ne, to jsem já. Já jsem Štrudlman 447. Rád tě vidím. To je můj domácí pokopis. Právě se šel před paním Fifenčem na zahrádku. Můžu si ho ještě podržet? Na chvíli, ale víš, co se říká? Tři už jsou dav a tak... Takhle je mám rád. Právě si získala okna 2. No, budu vám vyprávět o mladém chlapci, který se vyimigroval a jede na tábor. A musí se dělit okna s někým, kdo ho šikanuje. Je to strašná důslednost, je opravdu Tak řekni ty asi. Bezva, dědo, mám tu prima historku o Yeti. O Yeti? O Yeti. babi. Promiň, zlato. Jsi ty nejkrásnější tvar, kterou znám. Jo, to si ano. Známí říkají, že jsme si podobní. Ne, to bych neřekla. Ne, ani trochu. Ani se nedotkla své okurkové strávy. Jsem jí speciálně pro tebe. Ne. Proč já pořád potkávám stropy? A taky se povídá, že za úplnku, jako třeba dneska, se vrátí a všem se pomůže. Co to bylo? To znělo jako křičící děti, ale proč nemám narozeniny? Vždycky mě rozesmějete. Ines, jak to myslíš, proboha? Žádný Yeti není. To je vrch na stromě. Hele, vidíte? Jsou to jen louky. Dost dobrá práce, brácho. A kdo je tohle? Jo, to je nafukovací. I chrčí jako on. To byla boží. Takže
takže... Jsem Hermiona! Letáno, petáno, hada! Dragono, manogo! Dívejte, je tu drak. Já nejsem nafukovací, jsem dvojče vaší babičky. Chodím ven, když tyhle dva chtějí někoho napálit, tak já zase jdu domů. Uvidíme se za rokem. Pojďte, najdeme všechny vyděšené děti a dáme si horké kakao. Sambani, žralo kiwi. Dívejte, je tu šralo. Tak mi zle. Samony Taloříní. Jak to je? Dagony Manuni. Takže. Lepidlo, chcete si udělat něco? Čekajte. Chcete tohle? No, tak. Vemte si staré lepidlo. Moc nevypadá staré. Tohle je hlavní dům. Super. Nahoru katapultem. Cože? No jasně, je to nejrychlejší. Není to nebezpečné? Neboj, ještě jsme neminuli. Vážně? Jo, ty budeš první pasažér. Co? Wow! Tesla. Letíme! Jo, Říkáš nerozletný. už jsem si udělal takovou. Takže. To je Candyina stará sklíč, ale už tam nechodí. To je dost škoda. Hele, co kdybychom ji přestavěli? Jasný, aby se stylově víc hodila ke Candy. Jo. Vznikne vám takové tako. Takový skupery, zdravím, pěkné ho, míří k nouzovému východu. Vítěz, vítěz. Máme pro tebe překvapení. Co zase chcete? Hele, Candy, mrkni na svoji starou sklíč. Určitě se ti bude líbit. Tak dost. Voláno máme, nebuď jako malá Candy. Pojď se na ně podívat. Já nevím, oni mají něco za lobem. Takže. Nemůžu uvěřit, že je tohle stará sklíč. Ty koberce, nábytek, elektronika. Je to všechno, co chci. Moje vzácnění se nevymění, kterou se vyšťávají. Takže.